Takže se zase jakoby těšili strašně moc, protože jsme tady jednou byli a moc se nám to tady líbilo, jako byla sranda, no, takže já se na to těším. Já se toho vážím a byl jsem, musím jako radost, protože je to, myslím, že právě Jan Kraus říkal, že nás pozve, až budeme končit a to je fakt, to jsem zapomněl. Takže vlastně dodržel slovo, my budeme končit teď. A byli jsme pozvaní, takže se těším. Asi je to zajímavé tím, že to bude naše poslední představení a že to bude u nás v Čechách, jako, protože vlastně v Německu jsme se každý rozloučili s tím divadlem, já v Drážďanech, brácha v Hamburku. Já jsem byl 10 let, 13 let jsem byl v Hamburku a rozloučil jsem se s Hamburkem, pak jsem vlastně přišel do Drážďan, tam jsem se rozloučil po 10 letech. A teď vlastně už končíme, protože nám je na 42 pomalu a jak brácha říkal, bolí to a začíná už to takové trošku skřípat, takže jsme si řekli, basta, stačí s tancováním a budeme pokračovat s projektama, s choreografií a se uměleckou spoluprácí. No. My děláme hodně jako kreativní věci, že brácha choreografuje ty balety a já dělám na to design, já dělám kostýmy nebo jeviště, nebo děláme spolu tu dramaturgii, ten scénář. A tak vlastně jezdíme po celém světě, máme pozvání, už jsme byli teď v Japonsku, v Tokiu, v San Francisku, Nový Zéland, po Německu hodně taky jezdíme a vlastně jsme se od té doby nezastavili a zase se jakoby vracíme zpátky k tomu cirkusu, dá se říct, že jsme takový jakoby kočovní a jezdíme z města do města teď a skoro máme ani čas být doma, no. Takže taková kreativní doba, dá se říct teď. Ne, my jsme s námi třeba jako, že jsme tady v Praze vystupovali hodně dohromady, ale jinak v Německu já jsem byl, jakoby, dá se říct, v jiným manšaftu, jiným souboru a brácha taky v jiném souboru, jo. Takže brácha byl v Drážďanech, já v Hamburku a brácha tam byl 10 let, takže každý měl takovou svoji kariéru a vždycky na ty speciální gala, na ty speciální večery jsme se sešli, natrénovali jsme ten večer a dělali jsme spolu, no. My jsme začali trošku později, my jsme šli rovnou do druhého ročníku na pražskou konzervatoř, takže nám bylo asi 11 nebo 11 a půl. Tak my jsme vlastně zkoušeli s tátou, naši akrobati, takže jsme s nimi zkoušeli trošičku v té manéži a tahali jsme si nohy, nebo jsme dělali nějaký ty runda, flick flak, stojky a takhle, takže jsme jako byli pohybově už jakoby zruční, nadaný a takže ten na tu konzervatoř potom jsme přešli jakoby lehce, no. Já se na to těším, samozřejmě máme trému, to je normální, v tom to patří. Já ani ne, já ne. Se na to těším, protože už jako vím, co mě čeká, protože jsme už tady byli jedno a vím, že to je vždycky jako legrace, takže že se to chci užít a nějak jako v klidu, no. Ale těšíme se na to, já se určitě na to těším. Určitě, těším se, že dostanu zase další loutku. Já mám od té doby, co jsme tady byli, já myslím, že to bylo asi 8 let. Tak tu loutku mám v autě pro štěstí. No.